Ahoj, jmenuji se Tomáš a dneska bych vám chtěl představit nové brusle v naší nabídce K2 90 Power. Je to limitovaná brusle v designu, který nikde jinde nemůžete koupit, pouze na sportobchod.cz. Nechali jsme si ji speciálně vyrobit podle našich požadavků, a to jak technický, tak i designový. Na všech čtyřech pozicích jsou 90 mm kolečka. Není to jak u ostatních bruslí z letošní kolekce, kdy vepředu jsou pouze 84 mm a je tam high-low rám. Toto je klasická konstrukce rámu. Pínání je jednoduchý, klasický suchý zip, tkaničky a přeska. Při utahování můžete individuálně utáhnout jak část okolo nártu, tak okolo prstů a není potřeba připlácet za drahé lankové systémy, které stejně využijete jenom když nasazujete brusly. A upnu to. Co se týká komfortu, K2 je vybavená technologií Softboot, která je již lety ověřená a přesvědčila mnoho a mnoho zákazníků o tom, že K2 jsou jedny z nejpohodlnějších. Toto je pánská varianta, kdy černá je doplněná zelenými prvky. Tu samou brusli máme i pro dámy, taky mají 90 mm kolečka a zelená je nahrazená růžovou. Takový design se bude holkám určitě líbit.